Ahoj, já vás zdravím tady Pedro a vítám vás u 169. dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft. Příště už bude 170. díl, což znamená pro ty z vás, kteří se na to neustále ptají, tak ve 170. díle bude opět dispozici safe. Takže příště si ho budete moc stahnout. Jinak chci vám fakt poděkovat za ohlasy k minulému dílu, jsem rád, že se vám ta relaxační zóna líbí. E, dost lidí tam psalo nějaké e, připomínky ohledně toho stromu, e, byl tam komentář, že je neproporční, což je možná pravda, nicméně já když jsem nad tím přemýšlel, jestli by je měl být vyšší nebo ne, tak jsem si říkal, že už takhle, jako je tady dost majoritní a už takhle jako přemýšlím, jestli je ho malinko nějak nezmenšit. Ale zatím ho takhle necháme, nějak to promyslím případně, nebo to případně uděláme v nějakém streamu. E, další věc, co tady byla, nebo nějaký komentář zase, že vypadá hrozně a tohle a tamto. E, lidi, musíte si uvědomit, že já se snažím postavit strom. Nebo respektive tam byl jenom jeden koment, jakože nechci to tady nějak to. Ale že já se snažím postavit Minecraftí strom, nikoli reálný strom. Já tady nechci dělat žádný kořeny a podobně. Tady vedle toho máte dva stromy, které vypadají jako Minecraftí a takhle má vypadat. A poslední věc, co k těm stromům, ke všem znova, už poněkud likátý, musím říct, že ty stromy. Hlavně teda tyhle tady nestojí proto, aby tu krajinu nějak zvelebili nebo něco takového, ale stavěli se a mají význam ten, že to je jako poděkování, že to je jako důkaz toho, že si fanoušku vážím a prostě je to takový spíš jakoby... Uh, já nevím, monument to ne, nebo prostě... Uh, nějaký výraz poděkování za to, že mě sledujete. Není to nic, co by mělo tady designově tomu světu pomoct. Je to prostě význa, výraz poděkování, takže tak. Jinak dnešní díl, stejně tak jako i z minulých, bude dost odpočinkový, dost pohodový. Uh, potřebuju tady dodělat miliardu věcí a potřebuju si hlavně natěžit spoustu věcí, takže jsem se rozhodl, že dneska, uh, že dneska to uděláme, že to dneska dokončíme, protože uh, například už jsem nebyl do branchmanit a tak jsem si říkal, že by to bylo takový fajn, vím, že to máte rádi. A myslím si, že to bude fajn pro všechny, pro všechny z nás, protože to mám spoustu co říct. A další věc, co, co bych chtěl dneska dělat, je to, že mi třeba dochází, uh, dochází mi, uh, Sandstone, smooth i normální, takže to taky půjdeme tak nějak dát do pořádku, půjdeme si natěžit nějaký Sandstone, možná, že udělám nějaký time krátký, to ještě, to ještě promyslím, tady koukám, že to ještě musím opravit. Jinak aktuálně se nacházíme v chodbě poděkování, kde už jsem dlouho nebyl. Uh, není takhle, trošku jsem pozapomněl na takového jednoho člověka malinko, takže to dneska trošku na Opravím, ale především za stolik těch příspěvků teď nechodí, protože nevím, jestli jsem začal streamovat na Twitchi nebo tak, to samozřejmě vůbec nevadí, ale ne, takže není to proto, že na to kašlu nebo něco takového. Každopádně, dneska tady přidám výjimečně dva lidi, kteří přispěli pod 50 korun společně s těma dle. Ale jak jsem říkal, už tak od příště, od příště respektive pokud přispějete méně jak 50 korun, tak to nebudu ukazovat tady v Let's Play, ale prostě tady umístím cedulku mimo Let's Play a případně až si budete moc stahnout ten save, tak, tak to, tak si to můžete potom se tady najít, pokusit se tady najít. Nikola mi přispěl 15 korun, děkuji ti moc Nikčo. A na druhou stranu dáme Matěje, Matěj M. Tady mi přispěl 13 korun. Díky moc, Matěj, i toho si vážím, děkuji ti moc za, za, příspěvek, vážím si to, že se rozhodnul mě takhle podpořit a díky moc. Jo, každopádně příště, když někdo přispěje takhle, takhle mí, tak uh, ho tady umístím, ale ne ve videu. A dneska si vezmeme ještě, jestli tady máme železný blok. Podle mě to je železný, jo, železný. Tak, máme tady jeden železný, já když už jsem tady, tak to udělám teď. Normálně to bývá na konci dílu, ale dneska to uděláme takhle, když už jsem tady, já jsem to tam chtěl dodělat, protože jsem tam měl krátký ten tu chodbu, kde dáme ty poděkování pod 50 korun. A tady dáme ještě jednoho člověka, co mi přispěl. Tak kde to je? Tady, tady. Dáme tady Míru, Miroslav, Miroslav S., který mi přispěl krásný 69 korun. Míro, děkuji ti moc za podporu. Moc si to vážím nejenom tvoji, ale všech lidí, co tady přispívají, ale i všech lidí, co na mě koukáte. A teď kon uh, bych šel udělat to, že... Fů, jo, jo, půjdeme těšit asi ten, ten Sandstone a potom na konci si dáme nějaký povídání, protože si myslím, že to takhle bude lepší. Takže uh, těšte se na krátký timelapse, já rychle dojdu do našeho uh, dolu na Sandstone a něco tam natěžíme, protože já se ještě podívám s vámi, několik ho tam mám. Ale já mám takový pocit, já jsem se koukal jenom na Smooth Sandstone a toho mám málo. No, tady mám pár takhle jenom, ty jo. Tři necelý. A pak mám ještě tady ten normální, a to mám taky. Takže máme hrozně malinko sandstoneu. Tady mám efficiency unbreaking soul touch, to by mi mělo stačit na nějaký elementární natěžení. Tady to můžu uklidit zatím, ať mám plno a natěžíme si minimálně. Myslím si, že bychom měli natěžit minimálně plnej, uh, plný inventář možná. No, nějaký torče si vezmu s sebou, vodu asi nepotřebuju úplně. Tak jo, jdem na to. Takže užijte si time lapse. jsme doma, máme uklizeno, máme v podstatě, no, tak dobře no, dvě třetiny, dvě třetiny máme bedny e, plný sandstoneu. Není to úplně extra moc, ale není to ani úplně málo, myslím si, že nám to tak nějak na chvilku snad vystačí. Já si tady vezmu nějaký věci, které bych mohl potřebovat, jako třeba e, kbelík vody a možná ještě nějaký torčky, nejsem si jistý, i když já jich tam budu mít hodně. A už si konečně půjdeme za branch mají, tak jsem sliboval, tady nic asi nepotřebuju. E, možná bych si mohl vzít jeden krumpáč novej, protože tady ten už je docela je a nebo bych si ho mohl opravit v kovadlině možná. Na kolik by to vyšlo oprava? No, ja, počkej, já tady nemám diamanty. Nic, prdím na to, vezmu si tady nové, já tady určitě budu mít nějaký Fortune, no rovnou si můžeme vzít Fortune, ať to rovnou vykopneme. Fortune efficiency, určitě, můžeme ho vzít, můžeme ho vzít. A lopata nám stačí, Toho nám stačí a torčky tam máme. Což znamená, že jdeme za branchmine, já se na to hrozně těším, že si s váma pokecám, ani tenhle ten čtvrtek nebyl žádný uh, talk, nic takového. tak jsem si říkal, že by určitě byla vhodná příležitost na to zase po dlouhé době si za a jeden čas jsem měl takový trošku uh, nutkavý pocit na těžit co nejít z diamantů, takže to byla taká ta doba, kdy jsme fakt jako branchminili hodně a vím, že vás to baví ten branchmine, no? A jak jsem říkal, teď je spousta věcí, o kterých mluvit, například, že jsem byl nadovolený. E, není to sice už tak e, brzo, nebo, není to už, nebo je to už trošku dávno, nebo je to už trošku víc dní zpět. Ale chtěl jsem tady s váma taky o tom mluvit, že to bylo super, že jsem si užil jakoby rodinu a bylo to hrozně, hrozně fajn a hrozně pohodový a já si tady potřebuji vzít někde ty torčky. Tak výbor, a hrozně jsem si to užil a říkal jsem si, že dřív, když jsem byl mladší, když jsem jakoby nemakal a tohle a prostě měl jsem rád hodně volného času, tak, počkej, tady to je ne, tady ta není vykopaná třeba, tak můžeme jít tady do té. Uh, tak jsem měl jakoby ne problém s tím, ale vždycky mě jako nebavilo, nebo nechtělo se mi někam jít na dovolenou. A teď čím jsem starší, tím více jakoby každou tu dovolenou užívám a tím díl bych tam vydržel, což je docela, docela takový, že jsem nevěřil, že, že, se to někdy u mě jako stane tohleto. Ale fakt je to tak, že prostě ten týden už mi relativně nestačí. A od té práce bych si nejradši odpočal jako mnohem díl, než jenom, než jenom jakoby blbej týden v úzovkách. A tak jsme říkali, že příští rok určitě, asi možná poprvé za celou dobu, zkusíme si vzít tu dovolenou, zkusíme jet na tu dovolenou na těch 11-12 dní. A uvidíme, no. Moje žena je taková zase paní Pedrová, že ta by vydržela, ta by vydržela na dovolený i 14 dní, ale já jsem jako, nevím, já se toho trošku pořád bojím, ale těch 11-12 dní bych rád zkusil, protože já si myslím, že ono než si za ten týden se tak možná akrát rozkoukáte, vždycky na tý dovolený, a tak nějak si tam zvyknete a pak než už to, tak si, tak si pomalu balíte a jedete, jedete zpátky, jo? takže ono to není, není úplně ideální, ale ten lapis vemu, protože teď už je důležitý, potřebujeme ho na pomoc, no, bez něj bychom nemohli enchantovat, nově teda musíme enchantovat s lapisem, pořád mi to nějak nejde, pořád si to nemůžu zapamatovat, ale tak to nevá, to nějak, snad přijde časem, hold starýho psa, starýho psa novým kouskům nenaučíš, tak, můžeme jít dál, další lapis, já o lapisu. No, takže to by bylo tak jako, že z reálného života, to, co jsem říkal v tolku třeba, že teď s Matesem hrajem tenis, tak teď jsme dlouho zase nehráli. Byli jsme hrát poměrně nedávno a <laughs> moc nám to nešlo. Zase jsme se vrátili zpět k tému stylu, že ani jeden z nás si neudržel skoro podání, takže to bylo jako dost, dost špatný. A co je důležitý zmít, že vy tenhle ten, na tenhle ten díl koukáte pravděpodobně v neděli, tuším 26. nebo 5. Jo, nějak takhle, 7. A já jsem dneska byl na vodě, nebo včera jsem byl na vodě v sobotu, když to řeknu takhle. A jsem zvědavý, jestli, jestli to, jestli jaký to bude, protože vlastně mluvím do budoucnosti asi teď. Dneska jakoby vyjíždíme na chatu to připravit a zítra je pro mě sobota, pro vás byla včera. A určitě chci natočit nějaký video, určitě chci natočit nějaké jakoby... Uh, zase Prostě video, jaký jsem točil už z těch minulých dvouvod, tak i z letošní bych chtěl natočit video. Chtěl bych ho udělat zase trošku líp. A chtěl bych si s tím dát víc práce, takže uvidíme, jak se to povede. Ale pravděpodobně vyjde, nebo respektive určitě vyjde, pokud vyloženě ho nějak nenatočím blbě, nebo se nestane něco fakt hroznýho, tak by mělo být tady právě na mém hlavním kanálu na Pedros Game, kde, jak už možná víte, tak jsem si řekl, že prostě vlogy taky budu dávat, ale takový ty vlogy, které budou promakanější. Vy třeba, teďku nedávno vyšel vlog, kdy jsem byl pozvaný na akci, kterou pořádala replay, byla na spouštění hry F1.2.15, a já jsem tam byl pozvaný, tak jsem tam jakoby točil. Měl jsem tam s sebou dva kameramany, který točili se mnou, dva kluky, který jsem si našel nějak na internetu, že umí točit, že mě znají, že, že, se mnou rádi pojedou a vydávali jsme právě z této akce video, tak se můžete podívat, kdybyste ho neviděli, je to video něco Pedro závodí na motokárách versus replay team a hraje F1 2.15 na monitorech, něco takového, nějak takhle se to jmenuje, nejsem si úplně jistý a můžete se mrknout na ten sestřih, věřím, že se vám bude líbit, myslím si, že, že je na tom vidět, že jsme si s tím dali dost práce, a takže tímhle stylem relativně bych chtěl točit teď i další nějaký videa. Co je docela zajímavý, tak možná, možná, že poletím na jeden den do Londýna v rámci jakoby YouTubeu. Ještě nebudu říkat kdy, co a jak a proč, zatím je to takový uh, ještě neoficiální, ale byl jsem taky pozvaný do Londýna na jednu jakoby akci, takže tam bych chtěl taky natočit nějaký takovýhle jako report, protože mě to baví a je to takový ozváštění. Je škoda, je škoda, že fakt jakoby člověk natočí v úzovkách challenge, kterou jsem točil, o který tady taky určitě budu mluvit. E, nějakou challenge, co mám v puse, se kterou si relativně nedá člověk moc práci, e, není to nic náročného, žádný náročný koncept, sedí doma prostě v tom, v pokoji, a nic neřeší a má to prostě, já nevím, za 4 dny 100 tisíc lídnutí a pak jakoby vydám video právě třeba z těch Mokutokár, na kterým vlastně dělali tři lidi, v podstatě se dá říct, e, protože dokonce to i jeden z těch kluků stříhal a to, protože jsem chtěl, on se v tom vyzná, tak ať mi to ukáže a postupně se od něj budu učit a prostě pak to video má jen 30 tisíc lídnutí, já neříkám, že je to málo, ani náhodou, ale je to takový, že mi přijde, že ta komunita česká, jakoby zatím, neříkám, že je to špatně, je to prostě, říkám to tak, jak to je, že prostě neumí ocenit takový ty videa, se kterými asi fakt ten autor dá jako práci, jo, což je trošku škoda, ale s tím ten člověk musí počítat, když to dělá a já s tím počítám a prostě je to tak, nicméně každopádně se teda můžete v dohledný době už, snad těšit na video z vody a pak někdy, si myslím, koncem prázdnin bude možná to video z toho Londýna. To ještě, to ještě uvidím, to ještě nevím. Jinak co se týče nějakých videí, tak jak jsem říkal, tak jsem právě točil s mojí švagrou s Aničkou. Jsme točili challenge, co mám v puse. Kdo jste to neviděl, tak se na to určitě podívejte. Spousta lidí mi tam stala, že se u toho fakt bavila. Trošku nás tam mrzelo nebo jí mrzelo, že tam byly samý narážky, jakoby sexistický od dětí. Eee, že prostě co a jak nají jakoby vzlet a takhle jako byť myšlený v dobrým, ale i tak to je pro ty holky nepříjemný, si myslím, takže bych byl rád, kdyby někdo se třeba umírnil, kdo tam třeba něco takového psal, tak aby zpětoval trošku svědomí, protože to není asi úplně vhodný a le spousta lidí tam psala, že se jim to video líbilo právě, že ne kvůli tomu, že tam byla pěkná holka, jakoby, nebo ženská, nebo slečna, jak chcete, ale že to bylo fakt zábavný, že se u toho pobavili a natočíme spolu ještě nějaký video, takže ona je teď ve Španělsku nadovolený a až se vrátí, tak určitě ještě někdy něco natočíme a budeme rádi, když se, když se na to mrknete zase, takže, takže to bych řekl řek jakože dál. Jinak, co se týče dalších sérií, tak jsem pátek jsem vydal novou herní ukázku, kterou vydám jakoby dneska, že ještě nevím, jaký na ní jsou ohlasy. Wow. A hele, kde jsem? <laughs> no dobrý, tak tady skončíme. Tak půjdeme na druhou, půjdeme ještě jinam. Tak jo, vrátíme se tady. Moc jsme to nenašli teda dneska zatím, ale zkusíme ještě nějakou jinou chodbu. Ještě mám miliardu věcí, o kterých chci mluvit. A točil jsem na hru God of War remasterovanou verzi a hrozně mi to bavilo, ta ukázka. Jsem zvědavý, jestli to s tou bude vidět. Pokud jste ji neviděli, podívejte se. Zjistil jsem si o tom i pár věcí, jako vždycky v těch herních ukázkách, takže si myslím, že to pro vás bude zajímavý. Nebyl to first feeling, rozhodl jsem se, že ty první jakoby, dojmy z té hry, že nejsou úplně ideální pro herní ukázky. Je pravda, že v herní ukázce už byste o té hře měli trošku něco vidět a malinko ne znát, ale prostě tak nějak trošku aspoň mít ponětí o tom, jak se to ovládá a takhle. Takže k tomu teďko nově tak přistupuju a můžete se na to mrknout s vámi, napište, jaký, jaký na to máte názor co je důležité zmínit, co je důležité říct, na to jsem si teďka vzpomněl, že jsem hodně začal, nebo dost jsem začal streamovat na Twitch, já vím, že vy tady na YouTube to nemáte moc rádi, když, když se o tom mluví, ale, ale je to prostě fakt, který si myslím, že si někdo třeba rád poslechne. A začali jsme tam streamovat Eurotrack Simulator a musím vám říct, že je to hrozně fajn a na ten stream se to strašně hodí. Přemýšlím, že zase úplně ta hra mi strašně baví teď. Já vím, že mi to omrzí zase za 14 dní, za měsíc, nevím, uvidíme. Myslím si, že mi to omrzí, ale teď mi to hrozně baví a právě jsem přemýšlel, abych natočil i herní ukázku z této hry až si třeba koupíme kamion vlastně, nebo tak mám tam našetřený tuším 3 miliony zatím jenom, což není moc, protože já furt a tak, takže vždycky dojedu se zakázkou, za kterou mám dostat zaplaceno 300 tisíc a dostanu 30 tisíc a tak, takže takový jsem já. <laughs> Ale, takže můžete si určitě dát follow na Twitchi, já mám všechny ty profily hodně jednoduchý, Twitch TV, Pedros Game, Instagram Pedrosgame, Facebook Pedros Game, Twitter Pedrosgame. a tak, takže u mě to máte fakt jednoduchý, najdete mě fakt jednoduše. A určitě si tam dejte follow nebo něco takového, stejně taky na Instagramu nebo na Facebooku, kdekoliv můžete, budu za to strašně moc rád. A aspoň budete víc v obraze, já vždycky říkám, že ten, kdo má like na Facebooku, tak ví úplně všechno. A nově, nově jsem trošku jakoby upgradeoval, nebo jsem začal používat víc ten Instagram, nebo začal používat obecně Instagram. Kam dám dokonce i nějaký fotky, které třeba na Facebooku nejsou, takže ten, kdo má odběr na YouTube. <laughs> odběr na Twitchi, uh, like na Facebooku a uh, odebírá mě na Instagramu, tak ví úplně všechno. Tak ví úplně totálně všechno. A ještě by mohl poslouchat čtvrtky. A bylo by to úplně kompletní. Tak je to úplně ultra člověk. S mi napište, jestli tady někdo takový poslouchá. Do všechno, všechno tohleto splňuje. To by mi docela zajímalo, tyjo, jestli tady fakt někdo takový je, teď on do to poslouchá. Jinak co se týče minecraftí série týhletý, která si myslím, že je nejaktuálnější, tak. Uh, jsem zvědavý, protože vím, že teď se neděje nic extra, extra velkýho. Sice jsme postavili nějaký nový projekt, jsem za to moc rád, ale vím, že to teď trošku stagnuje a stagnovalo. Je to proto, že já nemám za stolik času na ty přípravy. Já třeba mám v plánu miliardu věcí, to vždycky říkám. Vím, že to je trapný to říkat pořád, ale prostě je to tak. A mám v plánu strašně moc věcí, ale teďkon na to není čas na ty přípravy. A ten, tahle ta série je těžká v tom, že Dneska jsem to tak trošku by vochcal, jo, když to řeknu takhle úplně jednoduše, ale není to myšlený jakoby vezli, není to myšlený, že jsem se na to vyprdnul nebo něco takového. ale je to o tom, že prostě jsem si řekl, že dlouho nebylo video, tak pojďme udělat něco, co ty lidi mají rádi a co mě nezabere tolik jakoby práce na přípravě, respektive žádnou. A to je právě to, co děláme teď, to je právě Branch, musíme najít aspoň jedny diamanty. A myslím si, že vy za to jste rádi, že se takhle popovídáme. Nemyslím si, že to je zabitý díl nebo špatný díl. A ono přece jenom fakt jako, já vím, že to taky říkám často, ale dělejte 169 dílů, neustále nějaký projekt nebo neustále něco vytvářete. Já nejsem i to, ani se na něj nechci hrát, i to je prostě frajer, kdo ho nezná, tak se podívejte, je to slab, má kanál. Ten má 400 dílů z Let's Play a jakoby to je frajer, který dokáže vymýšlet redstoneový obvody a projekty, který mě v životě nenapadnou. Takže jakoby moc ho už ani nesleduju, bohužel, ale rozhodně vám ho doporučuji sledovat, protože to je frajer. A já zase k tomu přistupuji trošku jinak. A vy to víte, že já ty let's se snažím dělat pohodový a i ten Minecraft vždycky potřebuje mít takovou jako správnou náladu. A když už chci něco stavit jako velkýho, tak si to potřebuju rozmyslet pořádně. Potřebuji vědět, co a jak, potřebuji to mít připravený, Potřebuji si to postavit třeba i za kamerou, nebo něco takového. Myslím, ten projekt není nic jiného, zase smysly moje klasický. Takže mě to jakoby zabere hrozně času a to je věc, kterou třeba nemám dost. Jo? Takže já občas vím, že točím hodně jiný hry, ale je to proto, že když třeba Syndacon, nebo vyjde někdy v blízké budoucnosti, jaký vyjde nový Let's Play Splake Evolved, nová herní ukázka Splake Evolved, kde budeme za uh, <coughs> Moskového Červa a já vím, že, počkej, já bych mohl tady možná zpátky. O kolik to mám? O tři, jo? jo. Což znamená, že tady bych mohl zpátky. Tady takhle. A je to tady na té úrovni. Já si to jenom naznačím teď no. Abych se trefil. Tak, což znamená, že mě to zabere méně času v tom pádě, že... Počkej, uh... tady bych to, jo. Takhle. Tady taky. Myslím, sem náhodou nikdo nevleze. A je to z toho důvodu, že prostě tam fakt já si sednu a začnu natáčet. A jakoby tady na Minecraftu, tak já musím fakt jako, když chci normálně točit, nebo když bych chtěl uh, udělat nějaký větší projekt, tak mi to zabere ukrutně, množ, ukrutně velké množství času. Vy třeba chci dělat tu automatickou farmu na dřevo a prostě ten čas není, takže takže je to trošku složitý, není to o tom, že bych na tu sérii kašlal, ale je to o tom, že ono, prostě někdy si říkám, tak OK, mám vydat nějaký video, a nebo, nebo prostě nemám vydat, mám vydat něco jiného a prostě s tím Minecraftem si pak dát třeba víc, víc práce. Jo, takže takhle to Já vím, že dnešní díl to tolik nedokazuje, ale věřte tomu, že to tak je a že fakt jako přemýšlím, co by bylo hezký, co by bylo pěkný. A vy třeba někdy v blízké budoucnosti určitě budeme stavět tu dráhu pro ty koně a tak. A já nenávidím tady, když jdu přes tyhle ty starý branch Jo, to mě fakt jako točí hrozně. No, takže, takže to jsem vám chtěl jenom tak jakože říct. A mě docela štů, že jsme nenašli žádný diamanty ještě. Že tady můžu natěžit tady to uhlí, to je jako super. Že máme levely. Ty brudžel jsem vám skočil. a mohlo být vystaráno. Já to nechám být. Já to vůbec tady, vůbec to nebudu hrotit. Tady prsknu jednu takhle torči. Tak, dobře, tady jsem na správný úrovni, doufám, jo. Tady jsem na správném levelu. Takže můžeme pokračovat dál. Já už ty hlavně přejít tady ty starý branchmajnový cesty. To mě úplně jako fakt jako strašně vytáčí, jak musím přes ně jako přelejzat. A docela mi chybí jakoby starý verze Minecraftu, kdy jste mohli prostě těžit krumpáčem všechno hrozně rychle. Já vím, že teď to je logičtější a že to dá větší smysl a že je to takhle asi lepší, ale já vím, že prostě když jste šli prostě s krumpáčem, měli jste dobrý krumpáč, tak to bylo prostě fajn a šli jste a nevadilo vám, že je před váma písek nebo štěrka nebo hlína, prostě jste jeli a bylo to na pohodičku když bych měl zmínit ještě nějaký třeba série, tak teďka hrajeme ten hardcore dost, jsem ho streamoval, streamoval každý pondělí mimochodem, poslední dobou se mi to docela daří, ten poslední tam nechám, tam jsem línej se vohejbat. A teď jsme tam enchantovali a měli jsme docela štěstí na enchanty, máme jako docela dobrý, no docela hodně dobrý look a hodně dobrý krumpáč, kterým jsme si právě natěžili, máme tam fortune, a natěžili jsme si s ním spoustu diamantů, takže máme i diamantový brnění, který budeme branch, uh, enchantovat. A pak už nám v podstatě chybí jenom sehnat enderperly, sehnat si nějaký šípy, byť na tom luku máme infinity, co si tak vzpomínám. Máme tam infinity, takže nám by teoreticky stačil jeden šíp. Ale já jsem si říkal, že radši si nějaký šípy ještě uděláme a radši si enchantuju ještě jeden luk, protože si nejsem jistý, jak dlouho, by, jak dlouho vydrží. A myslím si, že už jako pokud se nic nepokazí, což se samozřejmě může pokazit, jak jste viděli i v minulých dílech, tak bychom se mohli už do dvou, tří, čtyř dílů podívat na draka a zkusit to dohrát, jo? Takže uvidíme, jestli se nám to, jestli nám to povede. A ah, konečně. Já už myslel, že se nedočkáme. Aj kluci, já kluci, a jich tady osm, ne? Není jich tady osm blbý uhlí. Tak, nádhera. Nádhera, hle, to je místo. Ještě tady najít zlato někde. A bude to ultra, ultra místo, tady je uhlí, železo, tak tady pod tím nic není, Chci to jenom tak jako obkopnu, protože aby náhodou mi nespadlo, ale je to takový můj zlozvyk, nebo zvyk, nemyslím si, že je to ani zlozvyk, prostě je to můj zvyk si takhle jakoby obkopat ty diamanty, tak já mám nula, takže my jenom spočítáme, jeden, dva, tři, 4, pět, 6, sedm, ze sedmi diamantů, podle mě tam bude tak 14. 12 jenom, tak to nebylo moc úspěšný, no. A je tak lepší, než drát tam do oka. 12 diamantů máme. A já si myslím, že my už se jenom vrátíme dneska, protože už jsem tady toho řekl spousty. A vyšlo nám to dneska krásně, úplně akorát. Jsem strašně spokojený s dnešním dílem. Doufám, že i vás tak trošku bavil. Vím, že to bylo možná nudnější, vím, že se možná nedělo nic extra zásadního, ale zase jsme si řekli spoustu věcí. Příště bude safe, jak jsem říkal na začátku. Příště se můžete těšit na safe. A tě mu teda, tebe taky dobře. Dobře, vás dva taky. Tak, no, dobře, tebe taky. Tak příště se můžete těšit na save a já určitě musím někdy, když tak mi pomožte, pomožte mi, zkuste najít někde, jestli máte starý save, jestli máte save z dílu X, 150, 160, tak se sválně mrkněte na něj a zkuste mi pomoct najít ty králíky. Že já už jsem je za kamerou zkoušel hledat a vůbec mi to nejde, ale dělám to vždycky tak, že si zálohuju svět, abych neměl v objevených moc zbytečných míst, takže si zálohuju svět, hledám, hledám, hledám. A pak si zase nahraju ten starý, jakoby, aby, kdyby náhodou je našel, tak abych šel přímo na to místo a neměl prohledanou spoustu, strašně velikou oblast, která by se mi načetla. A pak právě, když by byly nové verze, tak bych byl v loji, protože, uh, protože bych to, no, protože bych to měl v objevený a musel bych zase chodit o to dál. Takže zkuste mi pomoct, zkuste mi najít králíky a tak, já si myslím, že by docela dob když vám dám tip, kde jsem ještě podle mě nebyl a kde si myslím, že by to mohlo fungovat, tak je to, je to, když půjdete, jak jsme dneska byli, v písečném dole a myslím si, že když tam někam někudy se vydáme, že tam jsem nikdy nebyl dál, ono je to kousek, která pravda, ono, ten písečný důl není úplně daleko od našeho vedlejšího projektu, ve kterém jsme taky nebyli strašně dlouho, ale myslím si, že tam někde poblíž, poblíž by to mohlo být, že tam by se to mohlo jako, tam by to mohlo být, Takže to můžete zkusit. Případně mi napište souřadnice, kde jste našli králíky. A já si to samozřejmě ověřím, nebojte se nic. A případně, než bych tam šel v let's play a pak bychom šli přitáhnout. Já bych chtěl příští díl jako komplet dokončit to, co jsme máme tam rozdělaný už dlouho. A to je právě ten zvířetník, jak tomu rád říkám kde nám chybí dotáhnout koně a osly a takovýhle, a ty osly taky, a ty muly a tyhle ty jakoby věci, to, samozřejmě nám stačí oslové a koně a my je pak tuším můžeme skřížit jenom a teď si nejsem jistý, takže prostě zkuste mi s tím pomoct, já vám za to budu fakt strašně jako moc vděčnej. protože uh, zkoušel jsem ty králíky hledat a oni ty pardálové, nevím kde jsou, kde se mi skávají, nevím jestli to dělají sválně, parchantí, ale prostě nemůžu za boha najít a ty, když už budeme na konci, to už musí být tady někde, ne? Já už jsem si říkal, že už jsme skoro u konce. Už jsem se pomalu začal loučit a tam ono zjišťuju, že to bude ještě v půlce dílu. Ale jako nenechám to tady, když už jsem tuto želízko takhle. Tak děkuji ti. Úlovek máme dobrý, máme spoustu redstoneů, který se nám tady v našem hlavním, tak, v našem hlavním uh, Minecraft Let's Play hodí. Máme tady nějakých 6 staků, necelých 12 diamantů, 28 lapisů a nějakých taky 6 staků uhlí, což je super, plus nějaký železo, koukám, že půl staku, necelý. Uh, takže jsem dneska spokojený, já vám děkuju za zhlídnutí. doufám, že se vám dnešní let's play líbil, pokud ano, tak určitě dejte like, budu za to opravdu hrozně moc rád, minulý díl měl přes 5000 likeů, za což vám strašně moc děkuju, já vím, že když někdo vydá někde vlog, takže má x tisíc lajků víc, ale uh, ať mi to ukáže u 169. dílu let's play nějaký série z Minecraftu, takže to si myslím, že je fakt jako super a hrozně moc vám za to děkuju, za tuhle podporu. Vážím si toho, mějte se fajn, díky moc za zlínutí, s vámi napište, kdo dokoukal až do konce a uvidíme se třeba u příštího dílu. Ahoj!